Oh!
Nechala jsem sklabůček u děvčete, klučů, klučů, otevřete. Nechala jsem sklabůček u děvčete. Thank you.
Thank you.
Vylaše se kradení káčera. To káčera ukrást kusí a kaso přitom chytí, ten 2 litry vína platí. Když káčera ukradne, 5 litrů dostane. Děkuji. 5 litrů dostane. Ale pozor, krade se až po prvním kůzku. A krovaní nekradou samozřejmě. A krade se jenom, když muzika hraje. Takže...